Některé večírky vstoupí do dějin. Mrkněte si. My budeme fazit! Já tuhle hru mám hrozně rád. V tomto kole to bylo nerozhodně. Pane bože, manžel, já i brousku. Dál. Všichni jste skvělí, přátelé. Ano, taková byla dnešní hvězdná party. Já vám řeknu, to byl mazec. Jste zváni na hvězdnou party na Nově. Ve čtvrtek večer.